nejznámějším naivním malířům bezesporu patří obyvatelé srbské Kovačice. Dvě staletí tu žije slovenská menšina a její příslušníci začali před 80 lety tvořit obrazy, které tuto oblast postupně proslavili na celém světě. Jedním z jejich pokračovatelů je Pavel Cicka a právě jeho výstavu můžete teď vidět v regionálním centru v Hodoníně. Tohto roku jsme oslavili 35 rokov od začátku jeho olejotvorby, tak nech se vyjadrím. Prvá velká výstava byla v našej galerii, tu bylo viac jako 100 obrazov vyložené. A potom jsme tu výstavu presunuli na Slovensko. Byla výstava v Banskej Bystrici, byla výstava v Myjave, v Martine. Malířské plátno a štětec bere do rukou mnoho obyvatel Kovačice. Pavel Cicka ale patří ke 20 malířů, kteří jsou členy Galerie naivního umění. Přijetí do této instituce je velmi prestižní a rozhoduje o něm rada odborníků. Není divu, obrazy tu nakupoval třeba Mick Jagger, Brigitte Bardot, Petr Ustinov nebo Alain Delon. Obrazy našich maliarů okrašlují stěny všech muzeů istného umění vo světě. Ani jeden muzej nie je kompletný, jak nemá aspoň jeden obraz Martina Jonáša nebo Zuzany Chalupovej, nejznámějších maliarů. Proč začali sedláci najednou malovat obrazy, zatím nikdo nevysvětlil. Svou roli mohla sehrát národnostní pestrost této nevelké oblasti, kde se v 8 vesnicích mluví 4 jazyky – srbsky, slovenský, maďarský a rumunsky. Tak třeba barevnost obrazů obyvatel Kovačice vychází podle Marie Raspírové z místních krojů. To jsou velmi nablízko mnoho národů a kultury se začaly měšat, znamená aj tradícia, obyčaje, aj kroje, tak znamená na nějaký způsob si chceli zachovat tu svoju tradíciu, aby se jim nepomiešala s ostatnými národmi, tak pravděpodobně začali aj na obrazy prednášať svoju kulturu, svoju tradíciu. Kovačicu navštíví každoročně 25 000 turistů, především obdivovatelů naivního umění. Obyvatelé Hodonína se ovšem do Srbska vydávat nemusí. Na obrazy Pavla Cicky se můžou do 11. října podívat v regionálním centru.